Takže já si vám znovu tedy dovoluji představit studenty Lesnické a dřevařské fakulty. Jsou to trubači, kteří hrají ve skupině zvané Pagáči a já na ně prozradím, že se umístili v soutěži trubačů na prvním místě v rámci naší republiky. Takže budou vám hrát tedy skuteční mistři. Již tradičně se konají na našem rybničním zámečku různé akce a mezi ně patří také velmi oblíbené koncerty v období předvánočním, v období adventu. A my se snažíme tyto akce přiblížit anebo zorganizovat také pro veřejnost, protože jenom pro zaměstnance školy by si myslím, že by to nebylo to pravé ořechové. A mám radost toho, že se těchto akcí zúčastňuje velké množství našich spoluobčanů, kteří mají o tyto akce zájem a hodnotí je velmi pozitivně. Já sám se těchto akcí zúčastňuji, taky jako rektor této univerzity, a myslím si, že to označení chlouba našeho rybničního zámečku, že je skutečně na místě. Celinka, zůstaneme jí nadále, přesuneme se pouze k další korunovační intrádě, tedy číslo 2. Teďka něco řeknu o těchto nástrojích. Toto se nazývá lesnice, je to přirozený lesní roh. Jak vidíte, nemá žádné klapky a není to nic jiného než postupně se rozšiřující dlouhá trubka. Kdybychom to rozmotali, tak to má zhruba 2,5 metru. No a jak se to vůbec dostalo k nám do Čech a na Moravu?
Stalo se to tak, že kolem roku 1680 mladý hrabě František Antonín Špork hodně cestoval po Evropě a dostal se až do Francie, kde zhlédl takzvané parforzní hony. Což byl nesmírně nákladný, ale také reprezentativní způsob lovu. No a to se mladému hraběti zalíbilo natolik, že se rozhodl tuto tradici rozvíjet i u nás, v Čechách a na Moravě. Po svém návratu proto poslal dva své lovčí do Francie, kdy se po dvou letech vrátili, až tyto nástroje dokonale zvládali. Přivezli s sebou několik těchto nástrojů, no a tuto tradici rozvíjeli dále v Čechách a na Moravě. To by bylo něco málo z historie, a my se přeneseme nyní do současnosti. Dostaneme se ke skladbě Josefa Selementa a skladba nese název hymna nebo znělka Českomoravské myslivecké jednoty. Selementa zůstaneme i s další skladbou, jenom změníme trošku žánr. Dostaneme se ke svatohubertské mši. Tyto skladby a tyto mše se předvádějí a slouží hlavně kolem svátku svatého Huberta v listopadu. No a je to takové propojení víry v Boha a myslivosti. Tyto mše mají už dávnou tradici. No a my vám teďka zahrajeme z jedné takové mše část Gloria. Hudby. Doteď jsme vám hráli skladby, u kterých jejich autory známe. Nyní se dostaneme ke skladbě, u které nevíme, kdo ji složil. Je to anonym. No a název této skladby je Halalí svolávačka. Proč svolávačka? To se za chvíli dovíme. Thank you.
Byla svolávačka proto, protože jsme se tady s kolegy tak svolávali tím troubením. A zůstaneme ještě na chvilku u staré lovecké hudby, nahrajeme vám Belhaleli. U této skladby naopak autora známe a autorem je Leopold Koželuch. A změníme také skupinu skladeb lovecké hudby, dostaneme se k takzvaným ulovkům, neboli hlaholům. Jsou to skladby, které se hrají při příležitosti ulovení určitého druhu zvěře. My vám nyní zahrajeme ulovek škodná, který se hraje například při příležitosti ulovení lišky. Autorem tohoto ulovku je Josef Salemen. Si všimli, že my když na tyto nástroje hrajeme, tak tam tak nějak divně strkáme ruku, rukou to zatpáváme. No a to je právě z toho důvodu, že tyto nástroje nemají žádné klapky, žádné strojivo a jsou tudíž dosti tónově omezeny. Ale čeští hornisté byli trošku hlavičky, zkoušeli, co tyto nástroje dovedou a v roce 1756 se jim podařilo vynalézt právě techniku krytí neboli dušených tónů, která spočívala a spočívá právě zatpávání rukou tohoto korpusu. A tím máme možnost hrát melodičtější skladby. Tuto techniku krytí vám teďka názorně předvede tady kolega Zbyňa. No a nyní vám zahrajeme další skladbičku. Bude to opět ulovek černá od pana profesora Antonína Dyka. Vánoce velice rychle blíží, tak se s vámi rozloučíme poslední skladbičkou. Bude to vánoční koleda a
Její název je Vondráši Matovaši.